Dneska nás čeká atletická abeceda. Ukážeme si jednotlivé prvky a něco malinko si k tomu řekneme. Atletickou abecedu můžeme zařadit prakticky kdykoliv v rámci jakéhokoliv běžeckého tréninku. U atletické abecedy začínáme liftingem, pokračujeme skippingem, dále zakopávání, předkopávání, můžou být také zařazeny jelení skoky, různé další druhy poskoků. Před začátkem atletické abecedy bychom se měli určitě zahřát, proběhnout se aspoň 2-3 km, aspoň malinko se rozcvičit, protože prvky atletické abecedy už jsou náročnější, takže je určitě důležité být zahřátý a rozcvičený. Na závěr si můžeme dát 2, 3, 4 svižné rovinky. Nemusí být úplně naplno, stačí takových 60, 70, 75%. Správně provedená atletická průprava nás připraví na další trénink a díky ní předejdeme různým druhům zranění. Ještě si můžeme ukázat, jak lze atletickou abecedu modifikovat, jaké lze přidávat prvky a jakým způsobem je obměňovat. Tak se mějte hezky a makejte.